Ahoj. Chtěl jsem s vámi mluvit o velmi důležitém tématu, protože, jak všichni moc dobře vědí, tak já se velmi zajímám o lidské tělo. A jelikož já jsem se rozhodnul, že budu studovat zdravotní, jakoby odvětví zdravotnictví, tak jsem se s vámi chtěl o něčem poradit. Jednou z věcí, o které jsem se nedávno dočetl, je takzvaná nekrofobie a nekrofilie, což je nekrofobie je prostě strach z mrtvých lidí, naopak nekrofilie je, když vás velmi sexuálně přitahuje představa, že ten člověk je mrtvý. Popřípadě pokud je mrtvý, tak vás to velmi přitahuje. A já jsem s vámi chtěla probrat jednu důležitou věc. Já jsem začala hodně přemýšlet o některých věcech. Například mám pocit, že mám jakési duševní souznění s některými mrtvými lidmi, jako je například třeba Michael Jackson, protože se mi taky líbí malí blondáčci, a nebo například mám velké duševní souznění třeba s Justinem Bieberem. Nedávno jsem se dočetl někde na Google, že prý Justin umřel při nějaké autonehodě. A nebo to bylo na nějaký belíbarský stránce, nějaký odkaz, že prostě Justin měl teďka nehodu a že se prostě vyboural a je mrtvej. Prostě mě vzrušuje představa toho, že bych s tím mrtvým člověkem mohl jakýmsi způsobem kopulovat, protože, ale ono to je možné, protože prostě v penisu je kost a prostě bych jako nějak, nevím, netuším. Prostě jenom tak, mě to tak napadlo, protože to tak, jako vím, že to tak je. Protože to prostě tak studuju a protože vím, jak prostě lidské tělo funguje. To znamená, že mě by zajímalo, jestli je možné nějakým způsobem najít si jako přes Google nějakým způsobem místo, kde je třeba Justin nebo Michael Jackson pohřbení, protože by mě velmi vzrušovalo se jich dotýkat a protože všeobecně myšlenka toho, že ten člověk prostě se nemůže bránit a protože je úplně jako mrtvý a tak se mi to velmi líbí. Ale jelikož já jsem velmi silný křesťan, ale jako jsem velmi věřící, tak si myslím, že jako to je správné, protože to tak Bůh prostě řekl, takže já si myslím, že to není na tom nic špatného. Už jenom proto, že prostě evoluce je podle mě blbost, protože prostě, aby se nějaký zvířata vyvíjely miliony let, prostě Bůh to udělal během lusknutí prstu a během vteřiny, protože Bůh to tak prostě dokáže. To znamená, že asi tak. Takže Allah s vámi a mám vás všechny rád. Ahoj!